Připravuje družstvo starších žáků z Rynic. Já myslím, že bychom měli opět větší pozornost, protože je to vedoucí družstvo Zlínské ligy mladých hasičů. Nejlepšího času dosáhli v Kaňovicích 12.89. Připomínám, že dnes tady zatím padl nejlepší čas 15.19. Takže jdeme se těšit a fandit Rynicím. Nesklamali tito borci, 13.69. Takže nejlepší dnešní časy, 13.69, starší žáci Rymic.